No, když už tady začali kolegové s tou virtualizací, tak já bych vám zkusil trochu říct, že se to dá dovést někam dál. A my jsme už rok nebo dva zpátky v podstatě zvirtualizovali kompletně, bych řekl, serverovou infrastrukturu. To znamená, že dneska máme nějak, všechno to teda nám běží na VMwarech, ale dneska máme vlastně dvě hardwareové železa, nějaké nadupané, na tom běží VMware a nad tím v podstatě v těch máme dneska nějakých 15 strojů, řekněme, všechno jsou to Windowsy, jo? Takže já se budu bavit o tom Windowsovém světě. Tam to není tak jednoduché, jak jsme viděli v tom Vagrantu, že většinu toho uděláte z té příkazové řádky. Takže tam pro nás v podstatě vybrali jsme si VMware kvůli tomu, že byl nejvýkonnější, když jsme to tak dělali. A teďka, jaké nám to, zkusím trošku nastínit, jaké nám to vlastně přináší výhody. Asi nevím, kdo máte jaké zkušenosti třeba se zálohováním Windowsových strojů a hlavně s jejich obnovou. Jo, ale když si představíte, my to máme dneska udělané tak, že vlastně servery zálohujeme tak, jakoby řekneme v tuto chvíli, já chci zálohu toho stroje a mám ji. A já jsem schopen se do toho stavu kdykoliv vrátit a jsem schopen si ten stav rozjet jakoby u sebe na notebooku, když to řeknu úplně jednoduše. Takže jako klasické obnovení je prostě rozjet systém a potom tam natáhnout nějaké zálohy, někdy nainstalovat SQL a tak. Nevím, kdo s tím máte jaké zkušenosti s obnovou, ale tohle je prostě skutečně jakoby ten počítač vzbudíte k nějakému datu. To znamená, je to výborné tady na ty zálohy, nebo klasicky, když potřebujete nainstalovat nějaké aktualizace od Windowsu, nevíte, co vám to přinese, tak uděláte si snapshot a když by se to náhodou nepovedlo, tak v pohodě se vrátíme se v čase. Jo, takhle vlastně se dají řešit. Dá se takhle potom řešit i to, že já nemůžu někdy, jo, někdy je to ta serverová infrastruktura, některé ty věci jsou na sobě závislé, typicky jako databázový server a na tom nějaký, k tomu je nějaký aplikační server. Já se chci dostat do nějakého stavu o týden zpátky a ten VMware umožní jakoby udělat něco jako virtuální lab, to znamená jako mě udělá mi virtuální prostředí druhé, do kterého mi dá ten databázový, ten aplikační server, takže já jsem schopný se vrátit vlastně jako v čase s tou nějakou danou aplikací, která nemusí být ani na jeden počítač. Mhm. To jsou jako dva různé fyzické stroje. Je aplikační druhý nebo jako druhý SQL, nebo na jednom stroji běží? No, o všechno je to virtualizované, to znamená... No, ale jsou dva různé. Jsou dva různé. Jo, jako na jednom běží databáze, na druhém běží aplikační, kdybys chtěl, tak můžeš mít ještě třeba mailový. Já snapšel obou dvou na jednou. No, my vlastně na to používáme nějaké rozšíření od Veeamu, které nám ty stroje zálohuje k nějakému datu a to nám vlastně zároveň umožní jakoby je obnovit někam jinam, jako kde k němu mají přístup, kde k němu má přístup IT a může se podívat, může vytáhnout věci, typicky kdyby nějaká aplikace prostě jako pak proběhne upgrade a ty se potřebuješ dostat do toho stavu před tím upgradem, tak typicky jako ti nepomůže třeba jenom natáhnout databázi, ale potřebuješ i tu aplikaci. Takže tohle možný. Navíc ten Veeam třeba má ještě nějaké pluginy, že se jsme schopni podívat do mailové schránky k nějakému datu a podobné věci. A to jsou jenom takové, jako bych řekl, třešničky na dortu. Tak.
Co je tam poměrně pěkné, my jsme teďka schopni dosáhnout vysoké dostupnosti. Tím, jak jsem říkal, že máme dva fyzické stroje, tak my teďka jako v běžném provozu máme tu zátěž jako rozdělenou, to znamená, půlka těch strojů běží na jednom a půlka těch strojů běží na druhém tom železe. Ale když potřebujeme udělat na nějakém z těch, kdybychom potřebovali do nějakého z těch želez vlézt, tak jsme schopni všechny ty stroje za běhu přesunout na ten jeden hardware, ten druhý vypnout, přidat tam ramku, zase ho pustit a uživatelé to nepoznají. Jako maximálně by měli nějakou horší odezvu od těch strojů, ale zatím nám to funguje výborně. Jak často aktualizujete ty železa? Celkem státem, ne? Jako ten hardware. To máte jakoby teďkom čerstvé nějak? No máme asi rok a půl. A zatím jste neměli potřebu to nějak jako výrazně upgradovat? Máme to dost naddimenzované. Jo. Protože to mi přijde, že tou virtualizací se od tohohle můžeš oprostit, že prostě něco stárne fyzicky. Já se k tomu možná dostanu, jo. Já myslím, že, nebo můžu to říct i hned, jo, ten vlastně ten trend, který nevím, jestli všichni sledujete, ale je cloud, že jo, to znamená, my to máme naplánované tak, že my už teď vlastně, kdybychom chtěli, tak si můžeme Microsoftu, řekněme, koupit vlastně ten výpočetní výkon, a kdyby nám ten výkon nestačil, tak si můžeme některé stroje přesunout do cloudu, jo, a v podstatě záleželo by tam, musel by se vybrat ty stroje, které nejsou, u kterých jako není, by nevadila nějaká síťová latence, ale byli bychom toho schopni, jo, to znamená, že počítáme, že do těch 5 let prostě ty cloudové centra budou i tady a budou dostupné. A je pravděpodobné, že už jako si další hardware nekoupíme, že se to posune takto. A já zase naopak myslím, že my jako jsme na Amazonu, no. Takže do 5 let budeme na vlastním železe. Myslím, proč. Já třeba nevím, jak to má Microsoft, jakoby zaplatí, ale jako Amazonu, to je úplně parádní, že když prostě očekáváš, nebo když si ti stane, že se ti špičkově zvedne návštěvnost třeba webu, no. Tak tam můžeš prostě jednoduchým způsobem hnedka jakoby koupit nový stroj a hned to posílit. To je úplně super. A pak tu špičku zase zabiješ. No. Všechno, co by tam posiloval. Ale jakmile máš mašinu, která jde konstantně a vytěžuje ten procesor furt, tak jako četl jsem nejeden článek o tom, že je lepší mít jakoby vlastní železo, tam si provozovat jakoby ty konstantní zátěže u sebe. A třeba jako, jestli znáte Synopsy TV, to jsou ti Slováci, kteří mají nějakou tu doporučovací službu ohledně filmu, tak oni byli na Amazonu a teď jsou někde v Německu, nebo před půl rokem byli v Německu na nějakém vyložení jakoby fyzickém železe a s Amazonu využívali jenom S3, prostě jenom část těch služeb, co měli. A právě důvodem byly hlavně peníze, protože prostě oni měli jakoby furt nějakou konstantní zátěž, která prostě v přepočtu na dolary, na AWS-ku vyšla dráž, než kdyby měli fyzické železo a na ní měli spuštěno třeba jak vy, nějakou vlastní virtualizaci. Jo, no jako to je otevřené, jako já neříkám, že půjdeme do, ale jsme na to připraveni, jakoby, jo. To znamená, že když budeme potřebovat nějaký větší výkon, tak jsme na to připraveni. Takže to byla vysoká dostupnost. Co se mi teďka dost líbí, a to nevím, jestli si všichni z vás uvědomují, třeba my dost dbáme na bezpečnost a měli jsme teďka problémy s tím, že jakoby všechny ty servery jakoby začnou kontrolovat fajly, jakoby uvnitř, pustí se tam nějaký McAfee a jako pustí se normálně antivirová kontrola. A jako ať je to jak chce, tak prostě už je to vevnitř v tom stroji. A to znamená, že když nám to něco napadne, tak jako první, co ty viry udělají, že jo, tak se jako zneviditelný pro ten stroj. A co je docela zajímavé, tak ti velcí hráči na trhu už dneska poskytují řešení, jako které se nainstaluje jak kdyby na tu virtualizační platformu. To znamená, že bude ti hlídat ten stroj bez toho, aby muselo být vevnitř. Takže na to se... Mě jenom vzpomnělo, Lukáš říkal, že jakoby ta virtualizace je o tom, že ten stroj ani neví, že je virtualizovaný. No. Zrovna na tom Amazonu tohle nepatří. Tam jako
jako normálně zjistíš, tam jde zjistit, tam máš nějaké systémové údaje, na které si můžeš šáhnout a víš, že jdeš pod Amazonem. A můžeš tam se nějakým způsobem reagovat. Ale na to, jak jsem říkal, zrovna třeba ti výrobní tvůrci, pro ně je to velice zajímavá informace tady v tomhle smyslu. Jako existují na to nějaké tyky, ale důležitě, jak my jsme prostě sestavovali ty story na Amazonu, tak tam je jakoby ten šéf, ten náš provisioning jakoby nástroj, který dostane ten stroj do nějakého definovaného stavu, tak součástí šéfa je nějaký tool, který se jmenuje OI, a to ti vyplivne normálně strašně dlouhý JSON a tam máš všechny informace, tam máš třeba, jaké máš služky v rootu, jaké uživatelé tam máš definované, strašně moc jako informací o tom systému, a jedna sekce je věnovaná, ale tohle je virtualizované, tak je to mikromašina, má takovéhle parametry nastavené, prostě přímo v tom dokáže zjistit, že jedeš po tom virtualizačním nástrojem. No, on jako, jo, s tou virtualizací my, jakože tady tím, jak už máme všechno, jak už máme vlastně všechno virtualizované, tak třeba teď jsme zjistili, že jako začíná být v některých licenčních ujednáních, že nějaké licenční servery nemůžeš, jako z licenčních podmínek nemůžeš provozovat na tom, protože tam je to typicky o tom, že se kontroluje nějaká MAC adresa a třeba dřív ve VMwareu, a nevím, jak je to teďka ještě ve VirtualBoxu, tak šlo nastavit jakoby jakoukoliv. A teďka v Neovém už to jako nejde. Takže jako tlak na ty výrobce je spíš tím stylem, jako aby ti výrobci toho softwaru byli schopni zjistit, že jsou jako virtualizovaní, aby prostě, no, protože to samozřejmě znamená, že jako když máš nějaký licencovaný software, ty si uděláš nějaký jeho snapshot a pustíš si ho někde vedle, tak jako v uvozovkách jako máš dvě instalace toho softwaru. Takže tomu se snaží vyhnout. Co vlastně teďka poslední dobou i pozoruju, nebo co se nám vyplatilo, tak některé softwary takové větší, jako třeba od McAfeeho anti-spam nebo antivir nebo webová proxy, tak už se dneska dodávají ve formě virtuální appliance, se tomu říká. To znamená, jako my jsme schopni vlastně si stáhnout od McAfeeho jakoby už udělaný stroj, jo, a ten pustit na tom železe, takže to je takové příjemné, že nemusíme jako to instalovat do nějakých našich Windowsů a funguje to dobře. Vlastně tím, jak máme, jak jsem říkal, ty dva hardwareové stroje, tak ten VMware má docela, nevím, jestli jste se toho kluci nedotkli, jako jsme schopni vlastně hlídat vytížení toho hardwareu, a třeba ten VMware jako umí až tak daleko, že když jako zjistí, že ten jeden hardware je moc zatížený, tak ti to přehodí na ten druhý a podobně, nebo uměl by i takové věci, jako nahodit ti druhý webový server v případě té špičky a podobně, ale tady s tím nemůžu jako poreferovat nějaké zkušenosti, protože tohle jsme zatím nevyužili. Ale jako ten výkon, ten normálně hlídáme pomocí Agiosu, takže kdyby nám to nějak začalo haprovat, tak se to dozvíme a máme šanci s tím něco udělat, prostě přesunout to na jiný node nebo přidat tomu paměť a podobně. Tak, kluci se trochu dotkli té instalace těch Windowsů. Já musím říct, že třeba VMware s tím se tam... Já se bavím pořád o tom Windowsovém světě, protože musím říct, že jako u nás máme všechno na Windowsech, tak tam je to docela příjemné. Tam stačí zadat sériové číslo a image od Windowsů a on to všechno jako projede za vás, takže tam to docela jde. Ale co už jsem říkal některým, tak s čím mám dobrou zkušenost, je vlastně virtualizování už existujících počítačů. Jo? Že měli jsme i ve firmě nějaké servery staré, které jsme chtěli jako zrušit. No a ty aplikace tam prostě jako dožívají a je to prostě nějaká zátěž pro IT, jestli oni mají zkusit jako dostat ten nainstalovat tam ty aplikace tak, jak byly, když už třeba nějací lidi odešli, kteří se tomu věnovali a podobně, anebo se dá pustit, jakoby oni tomu VMware, tomu říká VMware konvertor, a on jako řeknete, že chcete jako skonvertovat tady ten stroj, on se na ten stroj podívá a vytvoří vám z toho jakoby virtuál.
Tak to s tím mám dobrou zkušenost a osvědčilo se mi to, i když jako přecházím z jednoho počítače na druhý, to znamená, jako dostanete nové železo a ten jako váš stroj už za ty 2-3 roky je už nějak jako zabydlený a nespomenete si, co všechno si potřebujete přehodit do toho nového, tak si uděláte virtuál, ten starý stroj můžete poslat dál a když si vzpomenete, že jste na něco zapomněli, tak si ten virtuál pustíte a vytáhnete si z něho, co potřebujete a až už ho jako nepotřebujete, tak ho zabijete úplně. No, vlastně i, nevím, kluci se toho nedotkli, ale vlastně co je teďka jako je trendem, tak je něco jako desktopová virtualizace a to znamená, že můžete mít jako jedno silné železo a jakože a nemusíte mít jakoby desktopy, ale můžete jako říct, že jenom v počítači máte něco, co vám nabutuje jakoby a ten desktop běží na serveru. Co? No jakoby terminál, no. A tam, já myslím, že na to se teďka dost tlačí, akorát nemůžu už podat větší výkon, protože my používáme nějaké CADi a tak a tam to ještě nedozrálo jako úplně, ale jako jsou nějaké grafické karty za nějakých zhruba 100 000, kde už to pak jako začíná trochu fungovat, ale pořád to ještě není, ale myslím si, že jako na běžnou kancelářskou práci už by to mohlo normálně fungovat, jo, a že už to třeba stojí za zvážení. Co vlastně my hodně používáme, jsou to snapshoty. Kluci se toho nakonec moc nedotkli. V tom VMware se dá udělat třeba to, že řeknete jako dobře, doinstaloval jsem si teďka osmičky a předtím, než budou instalovat Visual Studio, tak kdo ví, jak to dopadne, tak si uděláme jakoby snapshot. Pak si zkusím nainstalovat to Visual Studio, když se to všechno podaří, tak dobré, udělám si další snapshot a teďka se můžu se rozhodnout, že chci jakoby udělat i větve, takže jde jako, že teďka si teda zkusím ještě nainstalovat jako staré Visual Studio a nevím, jak by to, jako jde dělat takový jakoby strom z těch snapshotů, že nemusíte jako pro každou tu eventualitu jakoby vytvářet nový stroj, ale můžete jakoby jít a ten strom si rozvětvit, jakože... Co? No, merge se tam dělá, no on vlastně ten snapshot má docela drastický dopad na výkon, jo, protože on si zapamatuje vlastně, jak vypadal hard disk v tom stavu toho snapshotu a to, co je za tím snapshotem, tak musí dávat do zvláštního fileu a merge je právě, když to... Ale to je jenom, jakože se z toho dá udělat potom jenom samotný virtuál, aby to nemělo takový negativní výkon na ten. Právě, že ty snapshoty mají velkou režii. No. No, to je proto, že on to píše do vlastního toho a nemůže. Že se to prostě nedá. No. Tak si merge potom probíhají jakoby nad tím zbytkem. No, jako merge, tam nejdou sloučit dva ty, ale jakože ze snapshotu, vlastně snapshot tím má sloučit na to, že jako zjistí, že si to je ta správná cesta. To znamená, jako uděláš si snapshot, pak zkusíš něco nainstalovat, když to nedopadne, když to dopadne dobře, zjistíš, že to dopadlo dobře, tak pak začas uděláš toho jakoby nový virtuál, nebo ten snapshot jakoby zrušíš a on pak už jde zase výkonově dobře. No, co teďka vlastně nově zkoušíme, tak je jakože, jak jsme řešili bezobslužnou instalaci normální PCček ve firmě, tak se dá samozřejmě, jako nevím, kdo s tím máte nějaké zkušenosti, je tam nějaký tool, že mu řeknete, jako tady je nějaký image windowsovský a pak nějaké programy, které tam chcete nahrnout, ale to samozřejmě má nějaké jako souvislosti, musí od toho být MSI balíček, musí to umět unattended setup a tak, a stejně všechny věci neuděláte, jako třeba tiskárny a podobné. No a teďka vlastně my jsme teďka zkoušíme vlastně jinou věc a to je mít jakoby vzorový virtuál,
To znamená jako Windowsy, které jsou v takovém stavu, jak nám to vyhovuje, jsou aktualizované tak, jak by měly být, všechno je tam nastavené tak, jak by mělo být. A ty vlastně jako z těch jsme schopni slíznout ten image a pomocí MDT ho nainstalovat. Takže teď máme jako nainstalovaný počítač bezobslužně z virtuálu do reálu. No. Jo, asi za hodinku a to bylo předtím to bylo nějakých 5-6 hodin, než se tam nainstalovali všechny ty programy, protože jako už musel projít setup. Tak to stárne, ne? Jako co? Že to stárne, jako tam něco podobného. Jak to stárne? Nebo podobný mechanismus je třeba to Amazon, že ty si tam sestaví nějakou mašinu. No. Tak si můžeš říct, že tohleto, co tam máš, jako je nějaký výchozí stav a je to platné v té době. Aktualizuješ si veškeré balíčky, veškeré prostě věci v ten čas, kdy to dáváš. A pak z toho odvozuješ další mašiny. Ale že jo, když to děláš půl roku, tak za půl roku máš prostě polovinu z těch věcí zase v novějších verzích, takže je třeba přemýšlet nad tím, jako zase nad nějakým procesem, který ti jakoby tu předlohu, které odvozuješ, jakoby automatizovaně vyrábí. Jakože my jsme potřebovali jakoby podobným směrem, ale zjistili jsme, že za měsíc už to, z čeho my odvozujeme, je staré. Je staré. No, tak to... A tam musíš jakoby zkoušet zase znovu ty jakoby upgradey, které jsou zase jakoby rychlejší, než bys to koučil z nějaké jakoby nahé mašiny, Který měl znovu jako a znovu dělat. Je to vždycky rychlejší, ale prostě jednou za nějakou delší dobu musíš prostě si jako tu předlohu vyrobit zase znovu. No. Ale tak vyzkoušeli, že všechno funguje. To je otázka, jako my takovou potřebu zatím nemáme, jo, ale to bude asi tím, že my jsme na Windowsech a já vím, ale však ty je tam všechny hrneš, jako jak chceš nainstalovat nové Windowsy, prostě nainstaluješ Windowsy a nahraješ tam veškeré aktualizace. Jo, ale uděláš to dneska, jo, uděláš si Windowsy, veškeré aktualizace a pak z toho odvíjíš všechny další stroje. No. A budeš mít třeba Vánoce. No. Mezi tím, ale však nám ten image bude normálně žít, jako já ho pustím. Já ho pustím, aktualizuju a udělám si. No, my jako prostě jo, jako pustím. Jo, budete živou a děláte s ní snapshoty, tak jo. No. Já jsem myslel, že uděláte jako by snapshot v nějakém čase a z něj potom jako by odvozujete další mašiny. No, tak jako je to tak, že uděláme snapshot v čase a potom když vyjde prostě víc než 10 aktuálních, jako když už to bude mít, nějaký důvod, tak jako nainstalujeme všechny ty, nebo tak jako vlastně sejmeme nový image. Pro ty počítače. No a tak to pěkně nám to zrychlilo jako instalaci nových PCček. Takže... Třeba vy tam máte jakou síť, jak to dosáhlo, že vám stojí za to jakoby se hrát s tím automaticky. Tak asi z toho počítačů. Z toho počítačů? No. Ale tam jde o to i, že nemusíš jako udržovat tu znalost, jak nainstalovat ten software. Jo, jako my teďka máme ji zdokumentovanou, ale... je to pruda. A co jsem chtěl říct k tomu výkonu. Kluci tady zmínili o virtual PC. Nevím, jestli to víte, ale jakoby, když chcete mít slušný výkon s tím virtuálem, tak se dá od sedmiček výš to jde, ale musí to být, myslím, že verze Enterprise, tak Microsoft vlastně používá, myslím, VMDK, ty hard disky, tak můžete jakoby nainstalovat, můžete jako bootovat do virtuálního disku. Jo? Takže kdybyste jako fakt chtěli mít dobrý výkon, tak vlastně tam budete mít jako snížený jenom výkon toho zápisu do těch disků, ale můžete nechat jako Windowsy nabootovat do jako virtuálního hard disku. Takže jakoby fyzický hardware nabootovat do snapshotu nějakého? No, já myslím, že tam už jako... Řekujeme ta hodně, ne? A, že, no tam jakoby máš virtualizovaný jenom hard disk spíš. Jo. Tam musí nějaké to podhoubí být ten virtualizační stroj, ne? No ne, tak to je jenom jako, on ti virtualizuje v podstatě jenom ten hard disk. Jo, a to už je v samotných Windowsech. Jo? Windows máš virtuální... Jako jak když nahazuješ Windowsy, tak tam máš prostě jako... Ten hard disk máš jako jeden soubor, s kterým jako teoreticky jsi schopný pracovat zase tím, že si ho někam odkopíruješ, nebo si ho uděláš si s ním, co chceš.
Jo, to znamená, vypneš. A nebo vlastně jako, že si ho jako někam odkopíš, to není moc zajímavé, ale teoreticky si ho si schopný vzít a pustit si ho v tom VMwareu. Jo, jako připojíš si ho a máš z toho to. No, jako, když chceš, aby to bylo výkonné, tak to jako pustíš rovnou do něj, ale potom si schopný jakoby zase ten počítač, jakoby ten fyzický počítač si jakoby schopen vzít. To znamená, vezmeš si jenom ten disk, no, nebude to jako úplně ono, ale mohlo by to fungovat. Ale zase já říkám, my jsme na VMwareu kvůli výkonu, takže jenom tohle to vím, že jakože ta možnost tam je a kluci se o tom nezmínili. No. Tak, to bylo asi tak, to bylo asi tak ode mě všechno. Moc jsem se nezmínil o tom, že tam jdou dělat jako v tom serverovém nějaké jako v podstatě serverové laby, jo, to znamená, že tam můžete zkoušet takové ty věci, jako uděláte si úplně jako oddělenou síť a tam si zkoušíte všechno možné, ale to asi vyplývalo už z toho, co jsem říkal, že jsme s tím schopni udělat, no. Tak. Jo. Říkal jsi, že jste zkoušeli a kvůli výkonu jste ten volili ten MVVM, no, VMware. Zkoušeli jste i ten vlastní Windows server systém, který to nějak umožňuje? No, jako ten v podstatě v té době, já myslím, že začínal a jako VMware je lídr v té virtualizaci a v té době, když jsme to vybírali a to řešení pořizovali, tak byl ten VMware jako nejlíp na tom. I řekni, tak rok a půl zpátky. A důležité je, jako když už se na to díváš takhle, tak v podstatě nebyly ani ty nástroje třetích stran pro ty, jo, ta platforma vlastně, ta Hyper-V platforma se teprve dostávala na trh, to znamená, nebyly proto ty nástroje pro to zálohování třeba, nebo my vlastně jsme ve třech lokalitách a kdybychom chtěli, tak jako jsme schopni zažívat jako teoreticky přesouvat ty servery mezi lokalitama, ale to už by bylo jako dost hardcore, no. No, to je asi tak, jak říkal Luka, nebo nevím, kdo to říkal, že ten VMware se trošku přizpůsobuje tomu aktuálnímu trhu. To jsi vlastně říkal ty, že ten player umí víc, než uměl dřív. No, jako dřív. A jenom jak to všeho rozvedl, jenom ten Vagrant fakt jako historicky fungoval na VirtualBox, nic jiného neuměl. A když se podíváte na stránky Vagrantu dneska, tak oni podle mě mají nějakou exkluzivní domluvu zrovna s VMware, protože pro ně mají fakt jakoby sami spravují nějaký plugin nebo nějaký nástroj, že nemusíš jít pod kapotou právě VirtualBox, máš tam VMware a přímo tam píšou, jakože to je prostě výkonnější. Takže určitě jakoby ze strany VMwareu jako je snaha dostat se jakoby pod nechty jakoby do větší šířky, zase se stát tím lídrem, protože aspoň já z toho mám ten pocit, že oni jakoby to otevřeli, byli jediní, pak se objevily alternativy, které jim začaly jakoby odebírat prostě zákazníka, se snaží zase jakoby dostat se jakoby do podvědomí a pravděpodobně to nějak, nebo pravděpodobně, že jim to nějak funguje, že jo. Zeptám se ještě tak trošku hloupě, když jsou takové ty komerční řešení, že mají web hosting pro stovku, dvě stovky nějakých virtuálních serverů na Apache postavených, jak to řeší? Řeší to pomocí nějakého Vagrantu nebo? To záleží na hostingu. Můžeš mít jakoby jednu fyzickou mašinu, kde máš jeden Apache, asi máš 100 adresářů, ale pak máš prostě jakoby poskytoval, ale my jsme třeba používali ten Virtual Master, to je jeden systém, ale ty si jakoby naklikáš přímo jakoby výkonnostně, že chceš třeba mašinu s giga RAM, s nějakým procesorovým výkonem, a oni ti jako fyzicky, já nevím, co na to používají, si VMware nebo nějaký jiný, jako já nevím. V rámci Linuxu, no, ale prostě ti se staví mašinu, která fyzicky jde na jednom stroji, a potom ty si na tom stroji s jednotkama, maximálně desítkama jakoby komponentů. Oproti jakoby situaci před třeba dvěmi, třemi lety, kdy jsi byl na stroji se stovkama až tisícema konkurentů. Jako. To se jakoby trochu posouvá, ale zase záleží, jestli to
jestli to dává smysl, protože máš... Takže pak si ten server musíš zpravovat. A pokud máš nějaký jednoduchý webík a máš ho někde hostovaný, tak mě zajímá, co zatím je. Jestli je to běží ta aktuální mašina nějaké... To záleží fakt jako na tom, jestli jsi jakoby ve standardních nějakých kolejích, že máš fakt jako třeba statický web, to je úplně zbytečné. Když stačí jeden stroj s jedním systémem, akorát nakonfigurovaný, že tam máš to zákazníků a každý má svůj adresář a z toho to servíruje. Nic víc nepotřebuje. Že to jako přesměrovává... No a když ti to někdo shodí, tak... Ale ty to zhodil všechno. Ale zákazníka, jakoby každý to chce trošku jinak. Takže se mi svůj webový server, svůj... No, co mi třeba úplně jinou technologii, než napísíš, tak pak asi má smysl to řešit přes ty virtualizace a dám ti jako zákazníkovi, tak tady máš nějaký stroj, on je nahatý, dej si něco, co chceš. A nevím třeba... Já fakt nevím, co se na ten Virtual Master používá, ale mám takový pocit, že zrovna u nich, když si za pochodu změníš rampu, navýšíš, tak nemusíš tu mašinu restartovat. Ono se to projeví do nějakého, ne hned, třeba do 10 minut se to projeví, ten systém stane přidělat na větší rampu. Některé věci, jakože jsou tam jakoby operace, kvůli kterým musíš tu mašinu restartovat, a jsou tam operace, kvůli kterým mašinu restartovat nemusíš. A typicky se mění jako velikost disku a velikost rampy. To mě ještě přivádí, že docela teďka ti výrobci vlastně tu virtualizaci dost podporují, že typicky se dalo jako ještě před nějakou dobou, nevím, jestli se to teď nezměnilo, ale jakoby tím, že mohl zalicencovat jako ten hardware, že jako kdybychom v podstatě nám jakoby stačí nám licence na ten hardware a můžeš na tom provozovat těch strojů, kolik chceš. No jako ty, když to nemáš virtualizované, tak jako si neumíš moc, tak jako si můžeš jakoby si pustit Windows server 30 nebo já nevím kolika ti tam je jako 180 denní verzi a jako limituje tě to vlastně v těch úvahách, protože víš, že jako správně bys měl mít databázový aplikační server oddělený například, ale tak zase musíš do toho počítat, tak je to licence na Windowsu, když to máš virtualizované a máš to správně zalicencované, tak si ten stroj pustíš bez problémů. No ten open source svět je od tohohle strašně jako zrušený, že tam prostě neřešíš tyto věci, to je cenější. Tam je to jedno, jak těch strojů jako... Taky když tam nikdo nevypíná MAC adresy, tak už je to jedno open source, tak to tam je a od toho. Tak jsem říkal, že to pravda, že jsem instaloval Windows server, tak jsem tam měl dvě licenční čísla, jedno pro virtuál, jedno pro reál, kdybych chtěl instalovat. No a nevím, kluci se nezmínili, jako, že to tady používali na testování vlastně webových aplikací, tak já mám docela dobré zkušenosti, nevím jak vy, s aplikací IE Tester a jako v tom bych řekl, že to bylo tak jako skoro... IE Tester je to, co jsem říkal, ta konzole vývářka, kde si říkáš, že chceš šestka tam není, sedmička, je tam šestka. Až po desítku. Sedmičky. Já myslím, že jsem tam měl i šestku a jako to mě docela fungovalo jako jo, dobře. Tak to jsem říkal, že to někdy funguje v pohodě, ale narazíš... No ne, já teď nevím, jestli myslíš jako když samostatný pustíš, produkt. Když si pustíš, ne. Když si pustíš no, tak já myslím kole, samostatný produkt, jo? Jo? Jakože... No, a ten to přesně dělá tak, jak... Nebo, ne nedělá. Přesně, ale dělá to podobně, jak ta vývojářská konzole v tom Explorer. Nedělá. A řeší to přes ty DLLka, že má jakoby oddělené ty no, DLLka. Jako on má oddělené DLLka, ta vývojářská konzole v tomto s DLLkama nemá nic společného. No, tato jenom... Právě. No, takže jako ten IE tester jako se snaží stáhnout, nebo jako má v sobě jakoby ty DLLka všech těch Explosů a snaží se pustit ten Explos, jako který to je, takže tam je... Já jsem s tím dělal, šel jsem s tím pryč, tak šel jsem radši do toho. Protože jak říkám, do toho ti pak vstupují věci jako service pack. No. Víš? Jo. Jako, já si myslím, že na 97% stačí to, co je v tom Explorerů, F12, kde pořešíš tyhle ty věci. A jako dostaneš se i do situace, kdy ti to dává falešné... No mě dával jako ten...
Ten IE test s tím, ten mi zatím fungoval dobře. Já když bylo nejhůř, tak jsem pustil taky VMware. No, já musel bych to zkusit, nevím, jakože neskoušel jsem to tak dlouho, abych byl schopný říct, jo, ale jako takové nemohlas to stejně. No a kluci neřekli, nevím, jestli jako v rámci MSDN, třeba jestli jste vývojáři, tak jestli máte někdo MSDN, tak myslím si, že, na, že tam jsou nějaké hodiny třeba, kdy můžete jako zkoušet virtualizovat na Azure a tak. Jako v rámci toho, v rámci MSDN-ka, no. Nejsem. Tak třeba tady naše řada někdo. Máme to? Tak. To radši přemažu. Když jako testujete, tak v rámci MSDN-ka jsou i licence pro testování, takže všechny jako servery od X verzí před, tak můžete na rádu virtuálu a testovat na nich, můžete zkoušet kombinaci SQL se serveru různých aplikačních. Takže v rámci MSDN to jde a jsou tam ty volné časy. Zase záleží, jaká je úroveň toho MSDN předplatného. No. Tam je potom, můžete na Azure zkoušet taky, právě si pouštět nějaké ty. Ten Azure se poměrně hodně rozvíjí, už tam teď mají taky, že můžete si koupit, nebo můžete si tam zkusit spustit nějaký počítač, dokonce jsou tam i Linuxy předinstalované, takže jenom kliknete, jako chci Linux za x minut vám vyskočí jako celá distribuce nějak předkonfigurovaná. Jako je to super, já musím říct, že tohle to my jsme třeba v Avandru využili, ale a vzhledem k tomu, že vlastně jako... To je strašná praktika. Ne, o to... Třeba jako takové roční, jakoby... To je třeba roční. To MSDN-ko je ročně, ale je to v podstatě jakoby jenom na vývoj a na testování. Potom jako... Tam existuje nějaký projekt pro startupy, kdy po, já mám dojem, že po dobu dvou nebo tří let je to za úplně nějaké směšné peníze. A po skončení těch dvou nebo tří roků, teď nevím přesně, kolik to je, tak se, já nevím, za jednotlivé ty licence stažené z toho MSDN-ka platí v řádově 100 Kč. Nevím, jestli se to nezměnilo. Ten BizSpark, ne? Ale oni to teď nějak mění, já vím, že kolega mi říkal, že... Ale jako taková technická podpora, jako ten MSDN program, to si zaregistrová, nebo je drahé, nebo to se to je ročně všechno. Jako řádově, 10 000. Myslím, že zhruba tak 30, ne? Kolik? 30. 30 tisíc je ročně? Základní předplatné z programu studiem. No. Jo, tak. Je to na osobu. Na jednoho výkonáře? Takhle. Protože jako základní je Visual Studio s MSDN a to je jakoby licence toho Visual Studia. Včetně toho ročního předplatného, to vychází kolem těch 30 litrů. Potom oni mají různé takové ty programy. Jeden tady zmiňovali ten BizSpark, pak měli nějaký WebSpark, nebo jak se to jmenovalo, to bylo pro jakoby webové vývojáře, kde dávali, ale tam to MSDN bylo dosti ořezané. Pro firmy existuje nějaký partnerský program, to se pohybuje, já nevím, jsou to jako 10 tisíce za rok, ale jako je v tom i v tom několik licencí pro vývoj i pro normální použití. Já myslím, že to je pro interní použití. Jo, takže oni těch programů mají jako strašně moc, jako dá si z toho vybrát a nevychází to ani nějak jako pro firmu jako nějak extra drahé. Jinak jako ten vlastní provoz toho jakoby virtuálu, co oni poskytují, toho Azure, tam to opravdu závěr, tam si můžete opravdu naklikat, co potřebujete a platí se to, za co si naklikáte. To tam je takové věci, že existuje podpora třeba třetích stran do toho Azure, kde můžete říct, že když se zatížení aplikace dojde na nějaké procento, tak aniž byste do toho zasáhli jakoby ručně, tak vám to navýší jakoby kapacitu, výpočetní rámky a takové. A pak zase, když to klesne po určitou dobu na nějakou úroveň, tak vám to zase sníží.
Takže tím se dají, jakoby, že nemusíte to předimenzovat tu aplikaci, ale budete vlastně říct jenom, jaké jsou ty hranice a ono vám to automaticky to dokáže vyvážit. To na Amazonu myslím, že pro mnoho je taky, jo. Taky, jo. Tak Amazon, teda Microsoft ti kopíruj, že jo? To. Mám takový pocit, že na tom Microsoftu se tváří taková jako už být black box, který nějak funguje, že to na tom Amazonu to je prostě fakt jako, že jsou metriky, které když prostě se překročí, tak se prostě spouští nový virtuální mašina, že tam to není tak jakoby, tam to není taková krabička, která funguje sama, tam člověk asi brát ví, že to prostě zase je nový stroj, nebo víš, že funguje. To se navzájem ovlivňuje. Já jsem chtěl říct, že my jsme jako taky řešili přechod nějakých drobných jako aplikací někam, kde by to nebylo na lokále, jakoby uvnitř nějaké lokální sítě, protože zase jako programátor potřeboval se do toho dívat tak. Zjistili jsme taky, že je tam možnost provozovat ten Linuxový server, tak jsme to teda jako jsem nachystal nějaký prostě image, to programátor to tam natáhnul, podíval se do toho, řekl mi, tyjo, jak se to konfiguruje, tak jsem mu řekl, přes SSH, tak on řekl, tak to ne, tak to smazal, máme Windows, takže se Apache jede a to. Takže ono to je prostě tak, my jsme slepí, nebo jako já ani nemám chuť prostě se do toho Windows světa ponořovat, tak úplně stejně on to má jakoby z druhé strany, že on prostě, ty. Cože, takhle se tam, to se do textáku tam píše, nějaká IP adresa, tak se prostě. No, ale tak jako on taky musí tam dělat spoustu nějakých věcí, které já prostě nechci vůbec řešit, takže. Tak je to takové, no, jako ještě naštěstí, že si můžeme všichni vybrat, no. Chce se zpítat, že se používá VI editor? No, jasně, to je moje hlavní vývojová. Já už jsem rezignoval. Téma příštího srazu, ukaž se nám na té vývojové prostředí. Jako. Jo. To byla vždycky vyvstává. Tak já jsem se možíval někdy pro 10 roky, tak právě už to nevím. Já si vzpomínám, jak jsem viděl, jak dozvěděl, ale jak vemu se neví. No, no, taky jsem chtěl chodit. Ale když jsem začal s Windowsami, tak jsem editoval v Vejčku, že to bylo jako nejsilnější editační nástroj na texty. Tak jako jasné, když chtěl člověk otevřít nějakou nahrady textu, má nějaký soubor, tak přesně jiného neexistovalo. Že? Takže se dvojka v té době. Já mám existovat. No, to nebylo na Windowsy. Já mám. Takže se dvojka, ale teď je to, co jeho nepoužívá. Tady si všichni, že to máš operační systém. No, to všichni říkají, že to je operační systém, že jo? Přesně. Ale který je na Windows. To zdrží všechno. Tak dobré, všechno? Asi jo. Tak díky. Jsme neočekávali.